Já vás moc zdravím u dalšího vlogu a tenhle vlog jsem se rozhodla točit úplně spontánně, protože jsem zrovna se vrátila z letiště, kam jsem odvezla mamku se jejím přítelem, protože letěli na dovolenou k moři. Mě nevzali sebou. A já mám teď na starosti tady celý dům a pejsky a tak. Takže jsem si říkala, že teď třeba 2 dny vám tak jako zaznamenám, co tady budu sama v baráku vymýšlet. No a jdeme se na to vrhnout, vůbec nevím, co z toho vznikne. Tady mám teda takový jako super drdol na hlavě, ale prostě neřeším. No a jdeme se na to nějak teda vrhnout. Takže jak říkám, vrátila jsem se teď z letiště a jdu vymyslet, co s dnešním dnem. No a já teda první co, tak jdu si teda dát něco k svačině, protože vlastně dnešní plán je takovej, že jdeme péct s babičkou makronky, což jsem úplně zapomněla. Takže než k ní zajdu, tak si jdu dát ještě tady tyčinku. Chtěla bych vám dát doporučení, určitě jsem vám je tady už ukazovala, ale teď jsem konečně zase ulovila tady tuhle moji oblíbenou v Rossmannu lemon cheesecake a vanilku. Mám ráda i peanut karamel. Ale koupila jsem si poprvé salted karamel a tam je třeba moc jako nechutnala. Tyhle ty dvě jsou za mě úplně nejlepší, takže jdu si jednu z nich dát, uvidím, jakou si vyberu. A ještě vám tady ukážu pár nějakých věcí. Já jsem si teda řekla, že tenhle ten vlog pojmu tak trošku jako, prostě, že vám sem dám víc nějakých jako typů, ukážu vám i nějakou skincare. Dneska si teda uděláme s tou babičkou ty makronky, protože to už máme v plánu strašně dlouho a máme to slíbený právě na dnešek. A bude to prostě takovej jako pohodovější vlog z domova, ale chtěla bych vám tady přidat prostě aspoň nějaký tipy a trošku vám tady updatenout, co třeba používám na pleť a tak. Takže začínám tipama na tyhle ty dvě tyčinky. A potom, co vám chci ukázat, já jsem dostala doporučení na tuhle značku iPuro, na tyhle ty vonný tyčinky. Kupovala jsem to v Obi a mám i vůně do auta. A teda musím fakt říct, že to nádherně provoní celou místnost. Tohle je teda levandule. Jako upřímně s levandulí to nemá vůbec nic společného ta vůně, ale fakt to krásně voní i v tom autě, takže to bych vám tady chtěla doporučit. iPuro mají strašně moc různých variant a určitě to najdete i na internetu, ale jak říkám, tak já jsem to kupovala v Obi. Takže to je tady další tip. A potom, co se týká skincare, tak dneska ráno, abych vám ukázala, co jsem použila. Tak, já se vždycky ráno vyčistím obličej tady tímhle Special Cleansing Gelem od Dermalogiky. A potom, tady máme prostě každodenní rutina, si dávám tady tohle sérum od L'Orealu a potom tenhle ten krém od Ole Henriksen, ten je úplně boží. No a já jsem byla včera na svatbě a moje kamarádka právě pracuje v líčírně a sehnala mi, protože on je pořád vyprodaný, sehnala mi tady tenhle ten skvělej krém na oči. Já jsem to viděla u Péti Elblový a koukala jsem na internet, že je prostě pořád všude vyprodaný. Je teda trošku dražší, je to taková jako větší investice, ale prej je naprosto skvělej. Je to od téhle značky Kjaer Weiss, neumím to vyslovit. A je to teda takovýhle kalíšek a je to prostě takový hydratační oční krém. A už jsem ho použila včera večer, dneska ráno a fakt je strašně jako příjemný. Mám úplně po něm takový jako zhydratovaný, vyhlazený to oční okolí. No a to by teda bylo všechno, co takhle používám. Co se týká ranní skincare, že si nejdřív teda vyčistím ten obličej, pak si dám to sérum a ten krém a tenhle oční krém. No a teď nějak jako přes den tady budu v podstatě takhle nenamalovaná, budu mít tenhle drdol. Budu vypadat prostě takhle. A to bude opravdu tady takový jako typové okénko na začátek tohohle vlogu. Protože když jsem mluvila o té svatbě, tak já jsem včera právě byla na svatbě a poprvé jsem tam použila. Já jsem si teď koupila, počkejte, jste tady vyhrabu někde. Kde já to mám? Kde já to mám? Nemůžu to najít. Kde to je? Použila jsem, prosím vás, oční linku. Jo, já jsem se totiž rozhodla, že mě docela baví používat černý oční linky, protože teď ve Varech mě líčili, že mi udělali právě vnitřní ty koutky černou, tuškou. No a já jsem si teď, já jsem hledala na internetu z drogerky prostě nějaké doporučení na oční tušky nebo oční linky a vyšla tam docela dobře tahle od Rimmel Scandal Eyes, která je právě waterproof A včera jsem ji teda měla na té svatbě a musím říct, že opravdu jako samozřejmě není to úplně jako ty gelový nebo ty prostě ty tuhý oční linky, které vám třeba zaschnou a fakt vám držej, tak tyhle ty samozřejmě v té tušce jsou takový, že se to více rozpíjí, ale fakt musím říct, že jsem to měla včera na sobě celý den a hezky to drželo. A ještě, co jsem tam našla na internetu za doporučení na další oční linku, tak je tahle od Maybelline, to je ta Tattoo Liner. Tu jsem teda ještě neskoušela, mi ještě i zavřenou, ale ta by měla být taky dobrá. Takže to je jenom tady tip takhle pro vás, kdo třeba používáte oční linky, tak já jsem chtěla prostě nějaký z drogerie, normálně jenom nějaký obyč. A fakt se mi to líbí, měla jsem v tím včera nalíčený ty oči a hrozně hezky mi to ty oči tak nějak jako prozářilo. Takže tak. To byl tady takový typovací začátek, jo. A jenom abyste viděli, tak jsem tady dostala včera teda i slovní a ještě ke všemu i sepsaný tady pokyny od mamky, jak se mám starat o pejsky a co tady všechno doma je jako potřeba. Takže tady mám takhle instrukce, protože jeden z našich pejsků má rozřízlou rohovku, jo, aby toho nebylo málo, když máma odjede, tak zrovna se stane tohle. Takže tady mám různý jako serapetičky, který musím kapat asi tak 4krát denně, takže mám i upomínky v telefonu, abych na to nezapomněla. Mám to tady prostě teď takhle na povel, takže myslím, že to bude hodně zajímavý. Už dlouho se tohle nestalo, že bych se tady starala o celý dům. Tady takhle máme jednoho pejčka, o kterého jsem, ona je smutná hrozně, ona ví, že jí odjeli, viď, Eminko. Ona ví, že jí odjeli, ale já se o tebe budu hezky starat, slibuju. Bude možná na procházku dneska, když vyjde čas, jo. Holčičko, tak. Kde je ta s tou rohovkou? Šášo! Šašino! Kde seš? No a to je tady mistrně s rozřízlou rohovkou. Netušíme, jak se jí to povedlo, ale co ty vočičko. Budeme kapat tak za 2 hodinky. No, tě to čeká, ho zase. Tak, vočičko, no jo. Tak holky, teď to tady máme takhle na starosti spolu. Tak doufám, že to zvládneme. Což? Co nám zbývá, že jo? No jo. Ještě vám ukážu můj super outfit, mám tyhle nový šaty, jsem si objednávala z Asosu, jsou hrozně pohodlný. Takhle mám teda halabala drdol, moc hezký Mary. No a já jdu tady vedle babičce péct makronky. Babi? No. Ona říká, že už tady asi budeš. Již jsem zde a budu dokumentovat naše pečení makronek, babi. No, ježišmarja. A budeme ty makronky dělat tady podle receptu od Kitchenette. Já vám dám odkaz dolů do popisku videa, takže tam veškerý postup a všechny ingredience najdete. Je tam potřeba vlastně mandlová mouka, moučkový cukr, bílky, krupicový cukr, špetka soli na ty, vlastně na ty makronky. A potom budeme dělat náplň tady ze smetany a z bílé čokolády. Takže tady jsme teď ušlehali sníh z bílku, špetky soli a krupicového cukru. Tady jsme prosili mandlovou mouku s tím moučkovým cukrem. A teď tady já jdu rozehřát smetanu, do toho přijde tady ta bílá čokoláda na náplň a ještě tady, tam je vanilkový lusk, ten ale nemáme, takže tam dáme tohle vanilkový aroma. Šašinko, musíme vykapat očičko. Pojď. Jož. Tak, ukaž, ukaž. Dobrý, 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 dobrý. Ne, ne, ne. Hodně, hodně. Tak, hodně, hodně. Tak a ještě jedny ti dám. Ještě jedny tady máme. Nedá se nic dělat. Ukaž na ní hlavičku. Tak. Neboj se, neboj se. Tak. Zalžíkej. Tak. Dobrý. Dobrý, šikovná, ty jsi statečná. Promiň, no takhle ti budu otrovat ještě několikrát. Tak, teď nám schnou makronky, protože než je dáme do trouby, tak nám musí uschnout. Takže jsem teď od babičky tady zase přišla domů, Babička mi dá pak echo, až budou připravený, aby jsme dali do trouby, pak se upečou, pak se musí nechat vysušit a pak se teprve plněj. Ukážu vám výsledek, ale musím vám teda říct, že to není úplně jednoduchý. Jak říkám, budete mít odkaz na recept dole v popisku videa, podle kterého jsem to dělala. No a já vám chci jenom říct, že jsem se už vyprdla na nějaký tady burušetičkách, prostě jsem se tady oblíkla do obřího domácího trička a jdu si tady dát, maminka mi tady nechala, počkejte, kus kuřátka, no, tak si jdu dát kuřátko a pak si půjdu, pak půjdu dělat ty makronky a pak si půjdu sednout asi ven na terasu. Protože se podívejte, jak je tam nádherně, tamhle máme bazéneček, tady takhle, tam jenom dám ty naše polštáře tady a udělám se tam zase sezení a pohodičku, protože je tam prostě hezky a je škoda být tady doma, ačkoliv mě tady čeká, tady mám ještě plavky připravené, že já půjdu do bazénu, ačkoliv mě čeká, prosím vás, ještě učení, ale to vám všechno řeknu za chvíli, co dát to kuře, jdu dělat makronky a pak se vrhneme na zbytek. Jakoby už tady sedím na terase, pojďme si říct, že tady už končí veškerá legrace, protože to, co vám tady taky chtěla říct v tomhle videu, co mě poslední dny tak nějak jako provází mým životem a co mě čeká ještě po zbytek prázdnin, tak se učím na zkoušku do školy na strategický marketing a do toho ještě začínám psát diplomku. Takže poslední dny vypadají následovně, že se vztekám u počítače, tady u výpisku, máma mi minule říkala, že se mě úplně bála, že se kolem mě bála i projít. Mám tady zvýrazňovače, který jsem jednou dostala od kamarádky, právě na tu školu, takže jsem jí posílala, že jsem se na to teda už vrhla. No a dneska se chci naučit, minule jsem se učila SWOT analýzu a dneska se potřebuji naučit nějakou BCG-matici a ještě prosím vás, jmenuje se to... Já když jsem řekla doma, že budu počítat matici, tak mi řekli jako ty šrouby, takže asi takhle jsme doma vybavený, co se týká tady tohohle, jo, takže matice GE a BCG matice. Takže to mě dneska čeká, tady mám ještě počítač, učím se i podle EcoSpace, což je úplně skvělý, mimochodem, kdo si nevíte rady s ekonomií a s věcma stejně jako já, tak na EcoSpace vám to vysvětlujou opravdu jak s proměnutím úplnému idiotovi, ačkoliv i tak s tím mám problém. Ale aspoň na té terasce je to takový příjemnější, takže já jdu tady počítat šrouby a matice. No nejlíp se má kdo? Paní Jebena. To je život. To je život, tohleto. No nejvyšší důležitost dostalo z těch tří finanční zajištění pro e-shop nebude. Když nemám kvalitní e-shop nebude play. No, takže proto nejvyšší důležitost, že vlastně to je jako to top. Jo, když se máte všechny tři, jakoby... Lidi zlatý. Mezi sebou. Všimli si, že prostě tady dáváme to 5, 4, 4, tak každou tu věc jakoby hodnotíme zvlášť. 4, 4. Ale tohleto hodnotí vlastně důležitost jakoby každý ty kroužky v rámci... Já jsem vám chtěla ukázat, jak ty jaký krásný tady místa s kytičkama tady mamka má. Takže to je jedno. Pak tady takhle druhý, tamhle má vzadu takhle zahrádku, to ještě budu muset taky zalejt tady v průběhu, až tady budu sama. Tady takhle máme kytičky, tady na okně, tady, Ebina v pozadí štěká, tady takhle máme to naše grilovací zázemí, už jsem tady ukazovala asi několikrát, ale opakování matka moudrosti, jo, tady mám už připravenou hadici, jasně. No, tady máme tu terásku naší krásnou. Tak a tady máme další kytičky. Tak. Když už tady byla babička, že mám jít kontrolovat ty makronky, tak jdeme na to. Takže chtěla bych vám říct, že jakoby ty makronky se úplně nepovedly, jak by měly. Mají bublinky, což by neměly mít a i to těsto je takový, no nevím, mají se prý nechat odležet do zítra, že zvláštní, tak jsem na to jako zvědavá. Jako na první pokus si myslím, že to není špatný, protože makronky jsou fakt těžký. Tady to má ještě třeba úplně tvar prostě, no, jako... Úplně se to nepovedlo, jo, i mistr tesař se utne, chuťově jsou teda moc dobrý, už jsme to chutnali aspoň teď, ale je to takový hodně jako křupavý, prostě to není tak vláčný, jako by ty makronky měly být. Tady ty jsou teda tmavý, tam jsme do půlky těsta přidali ještě kakao. Tady to je nějaký takový mezistupeň. A tady ty jsou klasickým způsobem, když neměly barvivo, normálně bychom je aspoň nějak obarvila, aby to trošku vypadalo. No ale jak říkám, jako když se s tím vyhrajete, tak vám to určitě vyjde, ten jako recept není vůbec složitý, jo. Já vám sem dám do popisku 2, ze kterých si to tak nějak jako poskládáte a tu náplň jsme dělali teda, jak jsem říkala, ze smetany a z bílé čokolády a z těch vanilkových kapek. Ale těch náplní je tam strašně moc variant. No takže to je teda náš dnešní pokus, co se týká makronek a já jdu zase pokračovat v učení. Tak já jsem se sem ještě objednávala rohlík, abych tady měla plnou lednici a chtěla jsem vám dát takový tip od Bonduel. Už jsem sem dávala tip na tu brokolicovou a květákovou rejži a teď mají novinku, mají ještě různý takovýhle jako mixy. A tohle je směs, kde je dýně a je tam, myslím si, že pohánka, ano, pohánka. To je teda mražený a je to super zase prostě jako příloha. A potom mají teď taky různé varianty tady tohle good lunch, to jsem i viděla v Lidlu, že to měli. Je tam teda mrkev, cizrna, kukuřice a quinoa a tam taky mají víc variant a je to prostě super, super tip na takovou jako rychlou přílohu. Takže to jsem se tam objednala, tak tady jsem teď dala cůl, zvládnu to. Mě asi pochutnává a ještě teda dostane tady šášula poslední kapičky večer, tak za 2 hoďky a mám pro dnešek splněno. Tak já jsem se tady snažila nějak nastavit foťák koupelně, ale úplně mi to nevyšlo, takže tady teď jste postavený na nějakých utěrkách a tak. Já jsem jenom chtěla ukázat takovou moji večerní rutinu. Já jsem vlastně teď byla ve sprše, udělala jsem si tam peeling. Já normálně na bytě používám peeling od Laše, který je úplně skvělý, já vám sem dám ještě tak fotku. A tady u mamky ho nemám, takže teď jsem v DMku pořídila tenhle ten od Ziaja, nebo peeling, takový scrub a je moc teda příjemný. Takže ten jsem si dala na tělo a ještě si tělo budu mazat tady tím samoopalovacím krémem od Dove, který mám teda v odstínu Fair to Medium, protože jsem prostě bledá, takže to úplně bohatě stačí, ještě mají tmavší odstín. No a teď co mě čeká, co se týká v obličeje, mě už se pomalu vybíjí baterka, takže to vezmu fakt rychle. Tak, já si zase vyčistím obličej tady tímhle Special Cleansing gelem od Dermalogiky, potom si udělám tady tenhle peeling Daily Microfoliant od Dermalogiky a potom, co následuje, takže dám si tenhle Retinol Clearing Oil, opět od Dermalogiky, což je proti jako zánětům. Potom si dám zase tady klasiku, tohle 107 od L'Orealu. Potom si dám hydratační krém od Dermalogiky, Skin Smoothing krém. A zakončím to tady tím kalíškem na oči. Takže to bude tady teď dnešní postup. No a já si pak budu už udělat jenom véču a pustím si nějaký film. A to je teda pro dnešní den asi všechno. Tak krásné dobré další ráno. Já jsem před chvílí vstala a řekla jsem si, že si trošku dneska dám nějaké jako protahování, nějaké menší posilování. Takže než se ještě nasnídám, tak teď rovnou jdu do obýváku a pustím se na televizi nějaký třeba 10-minutový posilování. Mám strašně ráda videa, to už jsem tady několikrát říkala, od MedFit. Vím, že teď hodně letí i Growing Ananas, ale ta je teda docela brutální. Potom mám ráda videa od Peti Elblový, od Lucky Minářový, cvičící videa, takže prostě to tak nějak jako kombinuju, co se mi zrovna chce. Takže teď si budu dát nějakých 10-20 minut prostě nějaký jako full body nebo prostě nějaký jako posilování silový. A pak mám v plánu udělat si dneska po strašně dlouhé době takovou jako acai smoothie bowl, protože jsem včera tady v mrazáku objevila, že tady máme plný pytel mražených lesních plodů. Takže jsem si říkala, že si to dneska udělám s granolou a s jogurtem a prostě si udělám takový hezký ráno. Takže jdeme na to. Tak já jsem zrovna docvičila a uvědomila jsem si, že jsem vám ani neřekla, co mám na sobě za set. Protože poslední dobou, když cvičím, tak jsem si fakt naobjednala spoustu různých setů na Aktinu, protože jsou prostě pro mě úplně nejpohodlnější a i jako vzhledově se mi to na mě prostě hrozně líbí. Tak dneska mám tady tyhle ty biker shorts, které jsou z toho modalu, z takového, já tomu říkám, ručníkového materiálu. A mám tady tenhle ten bílej crewneck crop top, myslím, že říkám dobře crewneck, ale nejsem si tím, myslím, že to není crewneck. Ale má to prostě takový ty křížový záda, nevím, jestli to vidíte. A takhle to prostě má nadhrnou ten předek, tu podprsenku a hrozně se mi to líbí, že to má takhle to vázání trošku dozadu. Takže to mám dneska na sobě, najdete to samozřejmě na mém seznamu oblíbenců aktin.cz/Mariana a fakt tam to v oblečení, mají tam teď spoustu novinek, mají úplně skvělý. Teď v podstatě furt střídám jenom tohleto a nosím to třeba i na doma ty sety občas. Takže tak, no a já si jdu udělat svůj skincare, kterou jsem ukazovala včera, je úplně stejná a jdu se vrhnout na tu Smoothie Bowl. Tak to by byla moje ranní rutina a prosím vás, ještě včera, protože se mi vybil ten foťák, takže jsem to nestihla, jsem si mazala na noc tělo tady tímhle kremem od Rituals, je to Ritual of Ayurveda, hydratační krém a taky jsem vám chtěla dát tip, protože jsem se to vzpomněla ve sprše. My máme ve sprše tenhle sprchový gel. Já absolutně netuším, odkud je, jestli jako z Lidlu nebo kde jsme ho sehnali. Fakt nevím. Je to tady tenhle ten, jo? Zapamatujte si ho. Nebo si ho vyscreenujte. Protože já jsem vám tady jednou dávala doporučení na sprchový gel Kvítok, který jsem objednávala na Aktinu. Sluneční den se to myslím jmenuje. Mám to i ve svém seznamu oblíbenců, který prostě božsky voní. Jenomže je malinký a je docela dost drahý. A tohle voní úplně stejně. Je toho celých 400 ml, je to obrovská prostě flaška. Nevím teda samozřejmě, kolik to stojí, ale myslím si, že to nebude zas tak drahý. A opravdu to teda nádherně úplně fresh voní. Jsem s tím tam sprchovala ve sprše. No a to by bylo všechno, co se týká mé ranní skincare. Tak a jak říkám, objevila jsem tady tuhle lesní směs, takže tu normálně rozmixuju jako smutíčko, je to zmražený. Takže doufám, že to udělá takovou jako hezkou hmotu. Potom si tam dám jogurt bílej, tady máme borůvky, tady mám domácí meruňku, banán si tam asi dám, trochu kokosu a samozřejmě si tam dám tady tuhletu nejlepší granolu, slaný karamel. Takhle, já moc granoly normálně nemusím, ale tahle je fakt výborná a teď občas v létě jsem si ji jako dala s jogurtem a fakt mi to moc chutnalo a do té smoothie bylo to úplně ideální. Takže jdeme na to. Dá se dneska vůbec ušetřit. Dáčka, takhle skvělý úrok jsem ještě neviděl. Vyzkoušejte počítací řadu videa. Střídací los Mates rozdává stovky hlavních výher. Tak já tady teď zase sedím u učení a chvíli jsem tady stříhala část tady tohohle vlogu. Tady je Binka za mnou. A já už tady ten vlog asi pomalu ukončím, protože už dneska v podstatě se nebude dít nic moc zajímavého, jak říkám, jak jsem tady skoro celý zbytek dnes jsem se tady učila, mezi tím dávám ty kapky tý žášule, byla jsem za babičkou a teď se podá něco k jídlu a budu pokračovat zase v učení a zase si večer prostě pustím nějaký film a nějak to tady s Ebí a se Šášulou, no o tobě mluvím. Ještě nějak teda dokopeme, aby jsme se tady o to postarali a zítra jedu na kosmetiku a máme přijít nějaký balíček z Aktinu, ale jak říkám, prostě tady tyhle ty dny jsou takový hodně klidný, což teda já jsem za to úplně šťastná, ale už si myslím, že nebude úplně nic moc zajímavého, co bych vám tady do vlogu dala, protože příští týden vyjíždíme s holkama do Tater, jsem pozvaná od Amazing Places a tam točit vlog nebudu, protože tam budu dělat výstupy převážně pro ně. Takže tímto se s vámi teda loučím u tohoto velmi skvělého vlogu. Doufám, že vás to bavilo. Určitě mi dejte like, dejte mi odběr, sledujte mě na mém Instagramu a já se moc budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, krásný léto vám ještě přeju. Ahoj! Show me the car, you ain't telling me.